Nebo dejte, ještě dáte. A to dáme domov. No, dejte domov. Co to je za petici? To je vlastně o zachování české koruny. Jak vy chcete zachovat českou korunu proti přijetí eura, nebo jak to je? Je to tak, no, chceme zachovat českou korunu. Neradi bychom přijímali euro, určitě ne v dohledné době, což tedy říkám v rámci 10, 20, 30 let. Dá se nám, že česká koruna je pro nás výhodnější, a to z toho důvodu, že náš stát je flexibilnější, co se týče úrokových sazeb, a nemusí platit případné dluhy, které se nashromáždí v Evropském stabilizačním mechanismu, případně v jiných mechanismech, které Evropská unie má, které v budoucnosti můžou nastat. A oni už teda v minulosti nastali, když Evropská unie v podstatě proti svým původním smlouvám se snažila zachránit Řecko a další státy, předlužené státy Evropské unie. A v loni, v létě, někdy v červenci, myslím, aby jsme mohli přijmout vlastně tu pomoc z Bruselu, ty peníze, které nám vlastně Brusel dá na pandemii, obnovu zelené ekonomiky, jsme vlastně premiér také souhlasil, nebo byl jeden ze státu, kdy jsme vlastně souhlasili tady s tím velkým zadlužením, které Evropská unie si teď vlastně vezme. Nemyslíte si, že už jsme vlastně tak trošičku vlastně si taky na sebe vzali nějaký závazek, byť ne přímo jako v rámci eurozóny, ale vlastně tak trošku taky? Přesně tak, no, jako my sice nejsme členy eurozóny, ale ten závazek jsme přijali to teda všechny státy Evropské unie. Já si myslím, že to je teda chyba, že v podstatě přes nějaké dluhy se ztrácí suverenita jednotlivých států, protože společné dluhy udrží něco dohromady mnohem víc než cokoliv jiného. A bohužel tedy náš premiér se zavázal k tomu, že přijmeme tento balíček, myslím, že to je 750 milionů euro a nějaké 1 nebo 2% jsou asi vyhrazeny pro Českou republiku. No, tím se zadlužuje dále náš stát a dělá ho více a více nesuverénním. To znamená, že my vlastně jednou z nevýhod přijetí eura je vlastně i to, že bychom tedy nesli závazek za zadlužení vlastně Evropské unie. To už vlastně my teďko tedy neseme částečně. Už teď neseme, ano. A nemáme to euro. I když ho nemáme, tak částečně už ho neseme, to je třeba přiznat, ano. S přijetím eura by to bylo nicméně ještě mnohem horší. Já jsem si všimla, že vlastně tahle ten paradox nebo tahle ta hodně závažná věc není zase až tolik veřejně nebo i v médiích, jakoby podle mě by se zasloužila větší pozornost, lidé to často neví, když s nimi mluvím. Proč si myslíte, že vlastně tahle důležitá věc loňského léta vůbec nějak jako prošuměla, jenom lehce, jako nějaké zprávy o tom byly, ale v podstatě hned vyšuměly? No, nebo vy to vidíte někde více? Já jsem to samozřejmě zaregistroval, nějak moc zveřejňováno to zřejmě nebylo, ale jako bylo asi pochopitelné, že jako lidi měli zejména starosti s covidem a s koronavirovou pandemií, a to bylo asi to hlavní téma, které bylo neustále v novinách a v televizi preferováno. O tomhle tom se tedy mnoho nemluvilo, a myslím si, že to je chyba, že by se o tom mělo mluvit, že jsme se zadlužili v podstatě už tímto způsobem v Evropské unii a že Evropská unie od této chvíle v podstatě už má společné dluhy, což až do té doby neměla. Nebylo to mnoho moc prezentováno a je to chyba, to máte pravdu. A vlastně další zvláštnost je, že když tím, že nejsme v eurozóně, tak si půjčujeme trošku dráž peníze než ostatní země, které v eurozóně jsou, ale tady vlastně to by pro nás mohl být tedy benefit, sice nejsme v eurozóně, ale zároveň podílíme se tedy na dluhy, nějakým způsobem za ní tak jako vyručíme, ale zároveň nám nebyla možnost tedy na druhé straně trošičku nám pomoci s tím dluhem, vlastně s tou lepší sazbou úrokovou při zadlužení. Myslíte si, že třeba mohli jsme jako my země, které nejsme v eurozóně, že jsme mohli aspoň lobovat, tedy že odsouhlasíme? Rozumíte mi, vidím tam nedostatek vyjednávání, aspoň třeba něco za něco. Obecně, že my nemáme moc rádi zadlužování jako takové. Myslíme si, že by stát by měl hospodařit s vyrovnaným rozpočtem, a pokud se zadluží, tak opravdu jenom v nejnutnějších případech nějaké obrovské živelné katastrofy, války, kdy to opravdu jinak nejde. A byl bychom nejradši, kdyby v tom případě samozřejmě to odsouhlasil parlament nějakou ústavní většinou, aby na tom byla jako většinová shoda.
ale jinak jako normální zadlužování v normálním provozu státu není důvod, aby se ten stát zadlužoval. Stává se prostě nesuverénním, stává se zadluženým, má ekonomické potíže, nemá takovou flexibilitu, co může dělat, co nemůže dělat. Prostě jsou tam nějaké mandatorní výdaje, na které se pak to zadlužení přesunuje, které musí stát udržovat v podstatě do nekonečna. A to není dobré, no. Vy se ale myslím, že deklarujete, že jednu jedinou výjimku byste brali s tou důchodovou reformou, kterou byste brali zadlužení v jednom jediném případě? No, to musím říct, že to je tedy můj osobní názor, který tedy není úplně někde v programu Trikolory nebo Svobodných a Soukromníků, ale myslím si, že by se to mělo velice reálně zvažovat v použití evropských fondů pouze na důchodovou reformu, protože z evropských fondů dostáváme nějaké peníze, sice to není zadarmo, jak se říká, ale za něco musíme přijímat, nějakou legislativu za to, ale na to by se to hodilo. Je to nějakých 30 miliard ročně, co dostáváme v průměru samozřejmě, jako čistí příjemci v tuto chvíli, ale tak nějaká důchodová reforma, která tady bude jednoho dne nutná, tak jako by spotřebovala zhruba stejnou částku. Po, dejme tomu, dobu 10-20 let bychom museli tu důchodovou reformu futrovat tady touto částkou. Nešlo by to samozřejmě udělat přímo, protože Evropská unie by nám nedovolila to přímo použít na důchodovou reformu, ale šlo by to udělat nepřímo, to znamená, že ty peníze, které jednotlivé ministerstva spotřebovávají z Evropské unie na svoje jednotlivé kapitoly rozpočtu, tak o to by se snížily rozpočty ministerstva z českého rozpočtu a český rozpočet by se mohl využít tímto nepřímým způsobem na pokrytí důchodové reformy. No, takže napřímo to nejde, ale nepřímo by to v principu šlo. Vy vlastně, vy jste hodně kritičtí vůči Evropské unii, ale asi nedomýváte se tedy, že brzy, nebo nejste přímo pro okamžitý odchod unie, jestli jsem pochopila, nebo jaký máte plán, nebo jak to vidíte, že by se jakoby vztah s Evropskou unii a České republiky, řekněme, na dalších 10, 20, 30 let? No, my si myslíme, že jako Evropská unie se zásadně změnila od té doby, co my jsme do ní vstoupili. Zcela zásadně. Takže je na místě, podle mě, udělat už znova referendum o tom, abychom setrvávali nebo nesetrvávali v Evropské unii. Pokud bychom měli tu moc, vyhráli volby nebo byli nějaký členové vládní koalice s dostatečnou mocí, tak bychom se snažili vyvolat referendum o setrvání v Evropské unii. To je asi tak v zásadě všecko, co bych tomu teď řekl v tuto chvíli. A myslíte si, že je tady nějaká vůle lidí vyloženě odejít? Nebo, že euroskepticismu tady je velký, ale vysloveně vůli odejít? Co no, myslíte? Odhaduji, že jo, že je tady nějaká vůle, dejme tomu tak 30% lidí, kteří nechcí zůstávat v Evropské unii. Dalších, dejme tomu většina, 50% chce a další 20% je nerozhodnutých. Nicméně s postupující byrokratizací Evropské unie a vnucování nám nějakých politik, jako třeba společné imigrační politiky nebo společné zbraňové legislativy, si myslím, že se to bude i překlápět na to, že většina lidí tady nebude chtít zůstávat v Evropské unii. Takže nějaké referendum, které nebude asi okamžité, ale za pár let by mohlo zřejmě dopadnout už nějak nerozhodně, anebo možná i pro vystoupení z Evropské unie. Řekněme si, že si hypoteticky si představíme, že bychom odešli, buď odešli z Evropské unie, nebo Evropská unie skončila, nebude to asi brzy, ale jednoho dne se to může stát. Myslíte si, že by to byl velký šok pro naší zemi z hlediska toho, kolik lidí, vlastně potažmo lidí nebo dotací vlastně je, kolik programů je, projektů a lidí vlastně placeno z evropských fondů. Myslíte, že bychom se nějak poradili, nebo by to byl velký šok? Mohla by to být nějaká krize? No, pro některé lidi by to byl velký šok, protože někteří lidé jsou prostě napojeni přímo na evropské dotace, ale evropské fondy, tak pro ně by to šok byl. No, jenom si myslím, že bychom to ustáli. Byli bychom samozřejmě rádi, kdyby nám přitom Evropská unie po našem vystoupení neházela klacky pod nohy, ale i tak bychom to asi ustáli. A ještě jak hodnotíte třeba vystoupení Británie z Evropské unie, když to takhle vidíte z Česka, myslíte si, že to ustáli za tím, že jsou na tom teď líp nebo hůř, než by byli v unii? Vidím to velice pozitivně a určitě to ustáli a postojí to. A
do nekonečna. Proč myslíte? Nevím, nevidím důvod, proč by to neměli ustát. Po jejich přítomnost Evropské unii, myslím, nevím, co bych odpověděl, prostě myslím si, že by to nebyl důvod, proč by to neměli ustát. Nebo vy myslíte, že nějaký důvod, proč by to neměli ustát? Já nevím, já jsem hlasovala pro Brexit, takže já jsem špatná respondentka. Tak jo, tak děkuji. A ještě teďko teda, co vy s tou peticí vlastně budete dělat? Co jejím cílem? Vy chcete dát jako... Petice půjde do parlamentu. Já myslím, že tam je nějaký limit, kde to může jít do parlamentu, do limit 10 000 podpisů, což si myslím, že už máme. A ve chvíli, kdy to budeme, dáme dohromady a dáme to do parlamentu, tak to musí projednat petiční výbor parlamentu. Mm-hmm. Ale nejsem právník, takže úplně tyhle detaily neznám. Dobře, tak jo, tak děkuju moc za rozhovor. No, děkuju vám.